Kiwanis Klub Příbram se opět rozhodl pomáhat. Tentokrát obdaroval žáka základní školy v Jiráskových Sadech dárkem elektronickým. Dnes došlo ke slavnostnímu předání daru sponzorského od Kiwanis Klubu jednomu našemu žákovi, který má specifickou vzdělávací potřebu, a sice je to Radek Fila z druhého ročníku. Potřebuje tablet, tedy je to kombinovaný s notebookem, a je pro něj velice důležitá, protože on potřebuje individualizovaný specifický přístup při vzdělávání, což mu tato učební pomůcka vlastně může dopřát. Základní pravidlo Kiwanis Internacionál je vlastně pomáhat potřebným dětem. A protože my vždycky chceme seznámit se s konkrétním dítětem, které má konkrétní problém, a potom společně s vedením školy a střídními učiteli hledáme cestu, co nakoupit a jakým způsobem dítěti konkrétně pomoci. To není poprvé, co jste tady na základní škole v Jiráskových Sadech obdarovali nějakého žáčka. My už jsme tady vlastně založili tradici spolupráce, takže již několik let, a díky také tomu, že mají šikovného takzvaného ajťáka, tak je velice snadné najít způsob a konkrétní pomůcku, kterou dítě potřebuje, aby se mu lépe ve škole dařilo. Paní Filová, jaký má Ráďa problém? Syn má vývojovou dysfázi v řeči plus teda dysortografii, dysgrafii a další s tím spojené obtíže. Jak mu pomůže notebook? Určitě mu pomůže v tom, že si odposlouchá správnou výslovnost slov a snáze si je zafixuje a zapojí do běžného projevu. S Kiwanisem spolupracujeme již několik let. Myslím si, že to je za mé éry, co jsem na této škole, určitě, myslím si, pátý takový sponzorský dár, a předchází tomu naprosto taková důležitá i časově náročná procedura, při které máme seznam se specifickými potřebami všech žáků školy a vybíráme tedy podle jejich specifických potřeb, a ta selekce tedy se zužuje, až potom to padne na základě, ještě pan ředitel hovoří po odborné stránce s třídními učiteli, co ty děti opravdu potřebují, a potom tedy z toho vznikne takovýto finální krok, kdy jeden žáček dostane od Kiwanis z klubu pomůcku, která mu opravdu zjednoduší, zpříjemní tu výuku a bude pro něj motivací pro to vzdělávání, i když má nějaký svůj osobní handicap, s kterým se pomocí té pomůcky může velice dobře vyrovnat. Spolupráce s vedením školy se osvědčila a skutečně vždycky dítě, které společně najdeme, tak máme radost, když se mu následně ve škole daří. Kvalita očima pacientů, to je anketní průzkum spokojenosti pacientů, který už 11 let probíhá v oblastní nemocnici Příbram. Pacienti, kteří jsou v nemocnici hospitalizováni déle než 24 hodin, vyplňují dotazník a na jeho základě pak dojde k vyhodnocení poskytované péče pracovníků nemocnice vůči pacientům. Zlepšují se názory pacientů, nebo naopak je to horší? Ten trend těch 11 let je jednoznačně pozitivní a ta spokojenost pacientů tady roste dlouhodobě. Samozřejmě jako každé měření prochází nějakými drobnými výkyvy, ale ta vlastně průměrná křivka je rostoucí. Achillova pata příbramské nemocnici je tam, kde je Achillova pata v celém českém zdravotnictví, v tom se příbramská nemocnice neliší, a to je představování lékařů. Ne všichni pacienti vědí, kdo byl jejich ošetřující lékař, což není dobré. A potom je to také ve srozumitelnosti odpovědí lékařů. Pacienti se lékařů ptají, oni sice ochotně a poměrně často odpovídají, to z výzkumu víme, ale ne vždycky jim pacienti rozumí. Čili zlepšit se v té srozumitelnosti těch podávaných informací, to je věc, ve které by mohlo i v Příbrami se ještě zabodovat. A co se markantně zlepšilo za těch 11 let, co je v Příbrami na výbornou? Teďka třeba to poslední zlepšení táhly především sestry. Zlepšilo se pocit pacientů z hlediska soukromí při vyšetření a při léčbě. To znamená, že se podařilo odbourat takovéto vyšetřování na pokojích před ostatními pacienty, nebo nedej bože na chodbě před čekajícími pacienty a tak dále. Čili to je věc, kterou jsme zaznamenali jako výrazné zlepšení.
Když porovnáme oblastní nemocnici Příbram a řekněme některou z fakultních nemocnic v Praze. V srovnání s fakultními nemocnicemi, to je výhoda tohoto projektu, že vlastně je možné srovnávat různě velké nemocnice, protože se zabýváme pacienty, kteří vlastně svoji spokojenost hodnotí podle stejného nástroje, jak v malých, tak velkých nemocnicích. A příbramská nemocnice vychází velmi dobře. Rozhodně bych neřekl, že by nějakým způsobem zaostávala za těmi nejlepšími nemocnicemi v republice. Takže tím, že se pohybuje v tom nejvyšším ratingovém pásmu A+, tak patří k těm nejlepším v republice. Výsledky jsou velmi potěšující. Srovnání vlastně kvality práce ve zdravotnictví je nesmírně důležité. Je to důležité směrem navenek k pacientům v tom smyslu, že jsme kvalitní nemocnice, že nemají mít obavu k nám hledat pomoc s jakoukoliv zdravotní problematikou. A směrem k těm našim pracovníkům, zdravotníkům, je to přesně o tom ocenění jejich práce. A to dlouhodobé srovnání, které se vlastně tuším od roku 2006 tady pravidelně sleduje, tak je jenom výsledkem těchto dvou vlastně parametrů, které se potkávají, a díky těm dobrým výsledkům mohu s klidem říci, že Příbramská nemocnice je velmi kvalitní nemocnice. V úterý 18. října došlo k slavnostnímu předání certifikátu Spokojený pacient. Příznivci města Příbramy a také klasické hudby. Zveme vás na slavnostní koncert k 800. výročí města, na který Příbramská filharmonie přizvala ke spolupráci příbramské sbory. Codex Temporis, komorní smíšený sbor doktora Vladimíra Vepřeka a sbor Krásky. V první části koncertu každý z těchto souborů předvede svoji skladbu, ale vrcholem večera bude společně provedená mše D dur Antonína Dvořáka Lužanská. Koncert proběhne ve středu 26. října v Příbramském divadle od 19 hodin. Přijďte se podívat! V sobotu 22. října 2016 se uskuteční již 13. ročník Festivalu pěveckých sborů v Příbrami. Uskuteční se v sále Valdorské školy, bude zahájen ve 14 hodin právě v tomto sále žesťovým souborem Astoria Brass s kapelníkem Jaroslavem Šimůnkem. A jak vidíte, už v mé ruce plakátek vystoupí celá řada sborů, dětských sborů, komorní sbory smíšené, ženský sbor a také budeme mít hostovský sbor z Tábora. Mezi dětskými sbory vystoupí sbor Canzonetta, což je v současné době největší sbor dětský v Příbrami působící při základní umělecké škole na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Vede ho Jaroslava Kunická-Halamová. Z nejdéle působících sborů v Příbrami vystoupí příbramský dětský sbor pod vedením Michály Rybické a přijede z Březnice také dětský sbor svatého Ignáce, který vede Petra Otová.
Nevím, jestli mohu říkat ještě stále dětský sbor nebo už mládežový sbor. Při základní škole ve Školní ulici v Příbrami pod vedením Vladimíra Heráka působí sbor Jásan, který vždycky rozjásá tu atmosféru festivalu, takže i na něj se budeme letos těšit. Z dospělých sborů vystoupí komorní smíšený sbor Zdeňka Fouse, nejdéle působící sbor v Příbrami. Na druhou stranu vystoupí také nejkratší dobu působící sbor v Příbrami, a to je ženský sbor Krásky. Mezi nimi vystoupí také organizující sbor tohoto festivalu, komorní sbor mistra Jakubka ze Stříbra. A jak jsem říkala, jako host festivalu přijede sbor Hlahol z Táboru pod vedením Zdeňka Beneše. Já myslím, že se můžete těšit na krásné odpoledne. Festival začíná ve 14:00 odpoledne a skončí zhruba asi v 17:00 odpoledne. Jste všichni srdečně zváni. Další z velkých příběhů rozehrává na úvod podzimní části letošní sezóny Příbramské divadlo Antonína Dvořáka. Příběh velké lásky, neutuchající touhy a iluzí o americkém snu, který se tak tvrdě podepsal na osudech celé jedné generace. A ten mladík se jmenoval Jay Gatsby. Velký Gatsby je příběh o veliké lásce, ale láska je degradována pouze na materiální bohatství. To znamená, že kdo je bohatý, tak si taky může dovolit lásku a kupovat si lásku jako takovou. A velký Gatsby je velký proto, že bohatství, který se obklopí a který získá během několika let, se shromáždí proto, aby získal lásku své Daisy. Divadelní adaptace slavného románu Francise Scotta Fitzgeralda zavádí diváky do New Yorku 20. let minulého století. Do světa zbohatlíků, kteří se uprostřed nekonečných večírků a radovánek opájejí svými penězi, auty a bez ohledu na prohibici i nevysychajícím proudem whisky. Do doby, která díky své bezstarostnosti, volné morálce a jazzu vešla do dějin jako velký americký mejdan. Ale také do prostředí, které z mnohých srdcí vytěsnilo city a nahradilo je jen přetvářkou, pokrytectvím a cinkáním dolarů. Zlatá kléc, no, jakože hrajeme štěstí, takhle vypadá štěstí, takhle nám někdo řekl, že má vypadat štěstí, takže my jsme vlastně šťastní, ale stačí malej zlom, stačí malá chvilka, až najednou člověk zjistí, že to štěstí je jinde. Jay Gatsby se topí v penězích. Je to známý pořadatel opulentních večírků a přesto nešťastný smolař. Jen pro svou ztracenou lásku vystavěl velkolepý dům. Zve milionáře, herce, producenty. Ale zatímco se jeho hosté skvěle baví, on spíš sleduje protější břeh, kde žije jeho Daisy, a vskrytu doufá, že i ona jednou přijde. Jay Gatsby si změnil jméno a vyrobil si projekt Jay Gatsby, jakože bude pracovat na sobě, aby zbohatnul, a jenom z toho důvodu, že mu nejde o peníze, ale jenom z toho důvodu, aby se dostal ke své lásce. On dělá okázalý večírky, ale sám se jich skoro neúčastní, protože to dělá jenom proto, aby se přiblížil té Daisy. Ale miluje Daisy Gatsbyho? Teď ano. Ona hodně často používá slovo teď. Teď ano. Za chvilku těžko říct. Přestože se román i všechna jeho zpracování jmenují podle Jaye Gatsbyho, celý příběh de facto vypráví jeho velký obdivovatel. Dovolte, abych vás seznámil. Jaye Gatsby, Nicaraway, Jaye Gatsby. Čirou náhodou se dostává do bytu takové chajdy, která je hned vedle Jaye Gatsbyho, o kterým se dozvídá. Dozvídá se o něm zvláštní věci a ta postava ho začne nějakým způsobem fascinovat.
a posléze podle mýho si teprve uvědomí, že možná tohle by mohl být ten velký americký sen, který si bude chtít jednou splnit. Nevěřím mu ani slovo, ale mám ho rád. Právě pod Nickovým pohledem se konfrontuje původně čistá Gatsbyho duše se ztrátou iluzí z velkého amerického snu. Ona k tomu patří taky přetvářka. Pak lidi spolu nedokážou žít, nedokážou vlastně žít ten život naplno a je lepší, jak říká Daisy, když se jí narodí dcera, aby byla hloupá, blbá husa, protože to je pro tento svět úplně to nejlepší. Jestliže začne přemýšlet, jestliže se oddá jenom svému citu a ne rozumu, tak ta společnost ji zadupe. Gymnázium pod Svatou horou a obchodní akademie se zapojili do projektu nazvaného Edison. Co je to za projekt, to se dozvíte v následující reportáži. V rámci projektu Edison navštívili 4 studenti ze zahraničí Gymnázium pod Svatou horou a obchodní akademii v Příbrami, aby se studenty těchto škol podělili o své zkušenosti. Více nám o tomto projektu řekla jedna z vyučujících. Tento projekt organizuje nevládní nezisková organizace ISEC, která má pobočky po celém světě a je v ní zapojeno miliony studentů, vysokoškolských studentů. A cílem tohoto projektu je, aby studenti, kteří přijíždí do volené země, tak aby prezentovali svoji zemi, svoji kulturu, tedy místním studentům a zároveň, aby i sebe obohatili o zkušenosti z té země, ve které stráví několik týdnů. Kolik studentů přijelo a z jakých jsou zemí? Naši školu tento týden a obchodní akademii navštívili 4 studenti. Student z Tuniska, z Alžírska, studentka z Albánie a student z Indie, kteří tedy svoje země prezentovali našim studentům a studentům obchodní akademie. Co z Příbrami už viděli a co se jim líbilo? Viděli Svatou horu, viděli centrum a ještě zítra s našimi studenty půjdou navštívit zase jiná místa, hlavně místa, kde místní tráví svůj volný čas. A jaké bylo jejich nejoblíbenější jídlo, co si nejvíc užili? Tak v případě pití. Nejvíc hovořili o svíčkové omáčce, kterou ochutnali a moc tedy jim chutnala a velký dojem na ně zanechali také nudle s mákem. Někteří studenti jsou i ze zemí, kde právě probíhá válka, nebo jsou tam nějaké velké sociální problémy. Povídali vám i o tomhle? Samozřejmě i o tahleta témata jsme probírali. Zrovna před chvilinkou jsem byla na hodině s Argitou, což je tedy studentka z Albánie, která hovořila o občanské válce, která u nich před v podstatě několika lety probíhala. Samozřejmě rozebíráme otázky náboženské, protože jsou vlastně všichni 4 vyznavači jiného náboženství než toho u nás tedy nejtradičnějšího. Takže to jsou jistě otázky, které taky tedy probíráme se studenty. Je to velmi obohacující pro ně i pro mě třeba osobně, určitě. A jak tento projekt vnímali někteří studenti gymnázia pod Svatou horou? Tak jsou tady 4 studenti. Z Alžírska, z Tunisu, z Albánie a z Indie. Komunikujeme spolu anglicky, vypráví nám prezentací vlastně o svých zemích, o svých zálibách, o kultuře a o dejme tomu jídlu i takhle. Především nám vyprávěl o své zemi, o tom, jak se vlastně žije v těch hlavních městech, o tom, jaké oblečení se nosí a potom nám vyprávěl o svém jazyku a učil nás psát naše jména. Povídali jsme si o historii jejich země, o nedávné historii, povídala nám o občanské válce v Albánii, jak to vlastně probíhalo a jelikož to i zažila, tak s osobním pocitem nám o tom říkala a potom jsme se bavili o největších problémech v Albánii, jako je například nezaměstnanost a jaký to má dopad na mladé lidi, že musí opouštět Albánii a vlastně říkala nám své plány do budoucna, jak ona to vidí. Centru Rožmitál pod Třemšínem probíhají 14. sportovní hry seniorů. Přijelo sem 10 družstev, přijeli sem i družstva z dálky, jako je Praha je, a jinak to jsou okolní domovy důchodců, jako Sedlčany, Vojkov, Zátor, Oleška a Dobříš a jiné. Věřím, že na těchto sportovních hrách se jim bude líbit, protože máme
připraveny velmi pěkné ceny, občerstvení a vše vlastně, co k těmto sportovním hrám patří. Pozvání na sportovní den do Rožmitálu pod Třemšínem přijala i místostarostka města Příbramy, magistra Alena Ženíšková. Je to pro mě velká inspirace a myslím si, že pan ředitel centra v Rožmitále dělá velmi záslužnou činnost, aby aktivně pozbudil místní, nejenom vlastně místní seniory, protože jak jsem slyšela, tak přijeli i zdaleka a další. Takže vedle sebe mám skvělý tým, který si vede velmi dobře. Jak se cítíte, jak si vedete v těch sportovních hrách a jaké disciplíny už jste absolvovali? Nám schází už jenom jedna vědomost, disciplína a jsme hotoví. No a pak půjdeme se občas, my taky máme sucho v krku, no tak musíme zahlnat žízeň taky. Pro mě jsou ty hry inspirací a jaká disciplína je pro vás jako mi nejtěžší? No oni jsou všechny lehké, víte, ono to není tak složité, no. A dobrý, bojujeme za Rožmitál, v každém případě. Jak dopadneme, uvidíme. V centru v Rožmitále pod Třemšínem ale probíhají i jiné, různé akce. Ať to byla zahradní slavnost 4. června, nebo to byl Den seniorů, jsou zde různé oslavy. V plánu máme i různé opravy domova. První je, že budeme na zahradě dělat nové chodníky, tak aby i vozíčkáři se dostali do vzdálené části zahrady. Plánujeme zateplení objektu, provedli jsme opravu střechy a dali jsme nové plošiny pro vozíčkáře, aby se dostali lépe do objektu i z objektu. Pokud nám bude přát situace a vše se bude dařit tak, jak má, tak věříme, že domov budeme stále zlepšovat a připravovat ho tak, aby uživatelé se tady měli co nejlépe. V neděli 23. října 2016 vás od 9 hodin zveme do kostela mistra Jakubka ze Stříbra Příbrami na Březových horách. Tento kostel si právě v tento den připomene 80. výročí svého postavení a také otevření, protože je to neuvěřitelné, že byl postaven za 5 měsíců v roce 1936. Na tuto slavnost k 80. výročí, která se odehrává současně v rámci 80. výročí města Příbramy, přijede patriarcha církve československé husitské doktor Tomáš Buta, pod jehož vedením se uskuteční slavnostní bohoslužba, při níž vystoupí také komorní sbor mistra Jakubka ze Stříbra, který následně provede také obnovenou premiéru, světovou premiéru dochované mše, zřejmě Karla Luitna z přelomu 16. a 17. století, dochovanou v příbramském archivu, kterému tímto ještě jednou děkujeme za zprostředkování. V rámci programu se uskuteční od 10.30 také přednáška Martina Jindry a také Michala Profanta, kteří budou hovořit o historii tohoto sboru a architektuře tohoto sboru. V 11.30 už se shromáždíme všichni na zahradě před kostelem, protože zde budou proneseny slavnostní projevy patriarchy církve československé husitské doktora Tomáše Buty, pana místostarosty magistra Švendy, následně také místní farářky Jany Skořepové a přijedou jako hosté také ředitel střední průmyslové školy Hořické, Kamenické a Sochařské a můžeme se těšit také na autora sochy, která bude ve 12 hodin odhalena na Tomáše Zeleného. Slavnostní odhalení sochy se uskuteční za zvuku zvonů přesně ve 12 hodin na zahradě kostela. Jste srdečně zváni. Pane řediteli, na 28. října připravilo Hornické muzeum velmi zajímavý program. 28. října výročí vzniku Československa se zřizovatel Hornického muzea Příbram Středočeský kraj rozhodl již před několika lety zapojit své příspěvkové organizace a kulturní zařízení do projektu s názvem Den Středočeského kraje. Naše Hornické muzeum tento den pojalo v kontextu s dějinami příbramského hornictví a my tento projekt nazýváme Havířské šprýmování. Takže rád bych všechny posluchače a diváky televize Fonka
pozval v pátek 28. října do areálu Ševčínského dolu na Březových horách na tento projekt, který je určen především rodičům s dětmi. Je to o tom, že v těch dávných dobách havíři dobývali na Příbramsku stříbrnou a olověnou rudu a ta práce byla složitá, namáhavá, nebezpečná. No a my se budeme snažit těm nejmenším návštěvníkům tuto havířskou minulost přiblížit trošku neformální podobou pomocí různých her, ukázek těchto činností a tak dále. Nádvoří Ševčínského dolu se promění v podzemní pracoviště, byť to bude na povrchu, a na několika místech se děti budou moci přenést do role těch dávných havířů. Takže na jednom z těch stanovišť bude stará havířská štreka. Děti si vyzkouší, jaké to bylo prolézat tajuplným podzemím a hledat tu pomínanou stříbrnou rudu. Na odvalu historického dolu Lil, který tady máme z části deponován, budou zkoušet štěstí a za doprovodu našich kurátorů v uvozovkách havířů budou hledat právě to stříbro a olovo. Na dalším stanovišti si vyzkouší, jaké to bylo, když v podzemí havíř hledal cestu, budou hledat, kudy se vlastně havíř dostal pak na povrch. Jinde si budou zkoušet, jaké pracovní nástroje havíři používali a naopak, co mezi ně nepatřilo, co jim tam podsunul zlobivý permoník. A protože si letos připomínáme také 800 let města Příbrami, nabídneme dětem ukázku několika her z té vzdálenější minulosti, které dneska jsou už takřka zapomenuty, takže si budou moci vyzkoušet, jaké to bylo prohánět obruč nebo honit káčů. Pokud bude svítit sluníčko, budou zde i sluneční hodiny, o kterých víme, že na historických snímcích byly součástí budovy dolu Vojtěch. No a kromě toho budou moci návštěvníci samozřejmě zavítat do všech expozic. Všechny expozice zde na Březových horách, to znamená i podzemí, jízdy vláčkem, budou za symbolickou 1 korunu. To též platí o našich pobočkách. A ten program tady v areálu Ševčínského dolu, ten bude probíhat od 10 do 16 hodin a vstupné do areálu Ševčínského dolu bude rovněž symbolická 10 koruna. Takže jsou všichni srdečně zváni. Zdař Bůh. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Bosch Car Service sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz. Krásná letní kolekce riflového sortimentu, trička, halenky, kalhoty, kabelky, tašky, pásky, čepice nebo šortky. To je obchod Pepe Jeans, který sídlí v Příbrami v Hrabákově ulici naproti průmyslové škole. Kvalitní oblečení pro ženy i muže a nyní i s nabídkou spodního prádla značky Calvin Klein. Otevřeno tady mají od pondělí do pátku od 10 do 18 a v sobotu od 10 do 12 hodin. A pro všechny zákazníky velký letní bonus, sleva 25% na všechno zboží. Pepe Jeans v Hrabákově ulici v Příbrami, to je kvalita, krása a radost při každém nákupu.
Ve středu se v našem městě uskutečnila již tradiční hornická akce Skok přes kůži. Jak to tam vypadalo? Pojďte se na to podívat s námi. Ve středu 12. října se v našem městě uskutečnila jedna z hornických tradic, a to Skok přes kůži. Ještě než začal slavnostní večer v místní Sokolovně, předcházel tomu hornický průvod fuksů od průmyslové školy až k branám příbramské radnice. Průvod měl během cesty několik zastávek, kde se zkoušely znalosti fuksů a také se zpívalo. Do hospody všichni cestu známe, v hospodě je každý kovák pán, co i žebráme, to hrdlu dáme, a když co propijem, dále poputujem, o zítřejší den se nestaráme. Kdo nepije, ten je mezula. Zdáš Bůh a kantus ex, zdáš Bůh! Poslední zastávkou byla příbramská radnice, kde zpěvem přivolali starostu našeho města. A kde je starosta? A kde je starosta? A kde je starosta? Abych vás přivítal u bran radnice. Opět jako loni jste se trefili, když se zrovna tady náhodou vyskytuju, takže se mohl přijít. Dál se mi venku nějaký hluk. Skutečně dělali jste hluk. Ne, krásně jste zpívali samozřejmě. Velice hlasitě bylo vás slyšet přes celé město. A já vám na tu dnešní slavnost přeju, tomu dnešnímu sportovnímu výkonu, který vás čeká při skoku přes kůži, abyste dopadli lépe, nežli já při tom mém sportovním výkonu, jak tady bylo avizováno na kole. Vypadraní, umazaní, kdo by k vám šel do díla, ve dne v noci pracujete, má vyděžká kladiva, s panama se chodíte, po hospodách chodíte, a když přijde pondělíčko, zas do díry musíte. A když přijde pondělíčko, zas do díry musíte. Ta neděle dlouhá chvíle, to se vám dobře daří, to se pěkně vystrojíte, chodíte jak písaři. S panama se vodíte, po hospodách chodíte. A když přijde pondělíčko, zas do díry musíte. A když přijde pondělíčko, zas do díry musíte. Před skokem samotným dochází, nebo je prostě pořádán průvod fuksů, adeptů skoku, kteří skutečně si projdou město. A bohužel tento ročník byl opravdu deštivý, ale i během tohoto průvodu se provozuje řada legrácek, piškuntálí, které samozřejmě přispívají ke koloritu skoku samotného. Slavnostní večer začal nástupem skály a hornickou písní. Co to vůbec skok přes kůži je, nám řekl ředitel průmyslové školy. Tak skok přes kůži jsme nevymysleli, ale zdědili jsme ho po Vysoké škole báňské a skok přes kůži patří historicky k vysokému školství. A ta nostalgie a sounáležitost Vysoké školy báňské Příbramy tak způsobila to, že v roce 1966 se vlastně skok přes kůži, jakoby vysokoškolský zvyk, obnovil za účasti průmyslovky. Takže od té doby s nějakými přestávkami se vlastně znova skáče. Ten skok vlastně znamenal takové přijetí
do toho stavu vysokoškolského. My to vnímáme trošku jinak. My to vnímáme jako přechod do dospělého, do světa dospělých. To znamená, skáčou vlastně studenti a studentky čtvrtých ročníků a vlastně tím pomyslným skokem překonávají tu bariéru mezi námi dospělými a tím studentským životem. Takže taková krásná symbolika. Velkou zajímavostí bylo, že skok si znova zkusili po 50 letech studenti, dnes už muži v nejlepších letech. Já bych se nerad vyjadřoval k tomu skoku vlastnímu, jo? Protože ten už byl po 50 letech, ale mezi těma 50 lety bylo mnoho a mnoho a mnoho, já nevím, jak bych to vyjádřil, mnoho skoků teda. A nejen my jsme s nima byli spokojeni teda. No, bylo to pěkný, protože vlastně v našich letech už se v podstatě domníváme, že o nás jako nikdo nemá zájem, jako, ale nakonec to bylo krásný, protože si na nás vzpomněli a vzpomněli si na to, kdy vlastně to začalo de facto v té uvolněné době toho 66. roku, kdy najednou ta atmosféra v té společnosti byla úplně jiná. A my vlastně jako první jsme to startovali a v podstatě v té době lidi vlastně nevěděli vůbec, co to jde, jako co to je, protože celý léta to vlastně bylo daleko utlumený a vlastně zakázaný a jako nebylo možné něco takového uspořádat. No, byla to hodně silná emoce, že jo, protože my jsme původně, když nás oslovil pan Milec, jo, tak se to dávalo postupně dohromady a neviděli jsme, o co jde. A dneska, když jsme to viděli a způsob, jak oni to připravili, tak jsme z toho úžasně překvapení a jsme jako vděční, protože to je něco, co jsme nečekali. To je velké poděkování panu inženýru Milcovi, který vlastně zpracovává historii skoku, věnuje se tomu asi teď 2 roky intenzivně a ten prostě vyhledal, že jsou ještě prostě tady Příbrami a nejbližším okolí skutečně pamětníci toho historicky obnoveného skoku z roku 66 a myslím si, že to všechny účastníky skoku dojalo, protože je to neuvěřitelné, že vlastně současní skokani vidí svoje kolegy, svoje předchůdce, kteří před 50 lety toto absolvovali poprvé. Já si myslím, že to bylo velice kvalitní akce, bylo tu hodně lidí. Já si myslím, že to tu bylo velice krásný. Ale super, byl jsem tady poprvý, ale líbilo se mi to extrémně moc. Byl jsem z toho krapet nervózní, ale já myslím, že to docela šlo a že jsme se to všichni užili. Já jako určitě ne, já už jsem na skoku po třetí, co to jakoby znám. A heslo mě napadlo asi půl hodiny předtím, než začal skok přes kůži, takže úplně v pohodě. Prozradíš nám, jaký to bylo heslo? Jo. Čím víc piju, tím líp žiju. Pane starosto, Příbram žije dneska hornickýma tradicema, měli jsme tady setkání hornických měst, to hornické sympozium a teď jsme na skoku přes kůži. Co vy, jaký máte vy názor na ty hornické tradice? Tak já se účastním všeho, co se v tomto směru děje, protože si myslím, že ty hornické tradice tvoří jako určitou páteř těch našich zvyků a kdyby například probíhaly 800 leté slavnosti, a nebyla by tam ten základ, ty hornické slavnosti, tak by vlastně co by zbyla? Taková jakási slupka, něco komerčního a nemělo by to prostě tu šťávu a nemělo by to ten základ, o které se město opíralo vždycky a doufám, že ještě dlouho se opírat bude. Oh!
skok přes kůži jsem letos řídil poprvé, takže to byla premiéra, měl jsem z toho samozřejmě obavy, ale zdá se, že nakonec podle odezvy zúčastněných se skok vydařil. Rád bych jsem vás pozval na křest e-knihy, která proběhne 15. listopadu v knihovně Jana Drdy v Příbrami, ve Staré Příbrami na náměstí, a je to od 5 hodin. Takže všichni přijďte, my tady s Michalem tam budeme vystupovat, budeme mít hudební vystoupení a teď jenom takovou jako ukázku písničky vám zahrajeme, kousek z Míchovského pivováru. A když přijdete, tak tam bude celá. Raz, dva, tři, šup. Smíchovskej pivovar, ten za to má milá může, že jsem se do mě až králu dostal a večer zůstal ti dlužej. Smíchovskej pivovar, zdej moje milá, to není moje vina, s tebou není žádná syna, a mě te trápí kosovina, yeah. A mě te trápí kosovina, yeah. A mě te trápí kosovina. Tak přijďte, těšíme se na vás. Jel z hornického města, zastavil u stromů. Sešel dolů k řece, ke starému mostu. Kouká na ten proud, co pod ním se líně šourá. A vzpomíná, jak v červených trenýrkách překonal strach a skočil z toho mostu. Byla to vejška, dnes je to pár metrů. V hornickém městě nemaje řeku, jenom potok, co přeskočíš. Kouká na ten proud, co pod ním celý šourá, a vzpomíná, jak na jaře pouštěli kry, skákali z jedný na druhou. To byl ten správný adrenalin, dnes by se bál. V hornickém městě chtěl postavit dvor, na rybníku blízko lesa. Kouká na ten proud, co pod ním se líně šourá. Sešlo z toho, rybník není řeka, není kam se plavit, na místě stádo nebaví. Kouká na ten proud, co pod ním se líně šourá. A najednou, pak najednou, stalo se to najednou, když kouká na ten proud, co pod ním se líně šourá. Cítí v sobě řeku, jak jim protejká. Cítí v sobě řeku, jak jim protejká. Je klidnej, vyrovnanej, řeka odnesla trable pryč. Teď už jí rozumí, nic nemůže ho překvapit. V hlavě rajskej klid. Řeka, řeka vždycky v něm byla. Do
dopředu, hnala ho proudu cíla. Kouká na ten proud, co pod ním se líně šourá. Je klidné, vyrovnané, hlavě rajský klid. Je klidné, vyrovnané, jako ta řeka, jako ta řeka, jako řeka. Kouká na ten proud, co pod ním se líně šourá, a vzpomíná, jak v červených trenýrkách překonal strach a skočil z toho mostu. Další z velkých příběhů rozehrává na úvod podzimní části letošní sezóny příbramské divadlo Antonína Dvořáka. Příběh velké lásky, neutuchající touhy a iluzí o americkém snu, který se tak tvrdě podepsal na osudech celé jedné generace. A ten mladík se jmenoval Jay Gatsby. Velký Gatsby je příběh o veliké lásce, ale láska je degradována pouze na materiální bohatství. To znamená, že kdo je bohatý, tak si taky může dovolit lásku a kupovat si lásku jako takovou. A velký Gatsby je velký proto, že bohatství, kterým se obklopí a který získá během několika let, se shromáždí proto, aby získal lásku své Daisy. Divadelní adaptace slavného románu Francise Scotta Fitzgeralda zavádí diváky do New Yorku 20. let minulého století. Do světa zbohatlíků, kteří se uprostřed nekonečných večírků a radovánek opájejí svými penězi, auty a bez ohledu na prohibici i nevysychajícím proudem whisky. Do doby, která díky své bezstarostnosti, volné morálce a jazzu vešla do dějin jako velký americký mejdan. Ale také do prostředí, které z mnohých srdcí vytěsnilo city a nahradilo je jen přetvářkou, okrytectvím a cinkáním dolarů. Zlatá kléc, no, jakože hraje mi štěstí, takhle vypadá štěstí, takhle nám někdo řekl, že má vypadat štěstí, takže my jsme vlastně šťastní, ale stačí malej zlom, stačí malá chvilka, až najednou člověk zjistí, že to štěstí je jinde. Jay Gatsby se topí v penězích. Je to známý pořadatel opulentních večírků a přesto nešťastný smolař. Jen pro svou ztracenou lásku vystavěl velkolepý dům. Zve milionáře, herce, producenty. Ale zatímco se jeho hosté skvěle baví, on spíš sleduje protější břeh, kde žije jeho Daisy a v skrytu doufá, že i ona jednou přijde. Jay Gatsby si změnil jméno a vyrobil si projekt Jay Gatsby, jakože bude pracovat na sobě, aby zbohatnul, a jenom z toho důvodu, že mu nejde o peníze, ale jenom z toho důvodu, aby se dostal ke své lásce. On dělá okázalý večírky, ale sám se jich skoro neúčastní, protože to dělá jenom proto, aby se přiblížil té Daisy. Ale miluje Daisy Gatsbyho? Teď ano. Ona hodně často používá slovo teď. Teď ano. Za chvilku těžko říct. Přestože se román i všechna jeho zpracování jmenují podle Jay Gatsbyho, celý příběh de facto vypráví jeho velký obdivovatel. Dovolte, abych vás seznámil. Jay Gatsby, Jay Gatsby. Čirou náhodou se dostává do bytu takové chajdy, která je hned vedle Jay Gatsbyho, o kterým se dozvídá. Dozvídá se o něm zvláštní věci a ta postava ho začne nějakým způsobem fascinovat. A posléze podle mýho si teprve uvědomí, že možná tohle by mohl být ten velký americký sen, který si bude chtít jednou splnit. Nevěřím mu ani slovo. Ale mám ho rád. Právě pod Nickovým pohledem se konfrontuje původně čistá Gatsbyho duše se ztrátou iluzí z velkého amerického snu. Ona k tomu patří taky přetvářka.
pak lidi spolu nedokážou žít, nedokážou vlastně žít ten život naplno a je lepší, jak říká Daisy, když se narodí dcera, aby byla hloupá, blbá husa, protože to je pro tento svět úplně to nejlepší. Jestliže začne přemýšlet, jestliže se oddá jenom svému citu a ne rozumu, tak ta společnost ji zadupe. Pane řediteli, na 28. října připravilo Hornické muzeum velmi zajímavý program. 28. října, výročí vzniku Československa, se zřizovatel Hornického muzea Příbram, Středočeský kraj, rozhodl již před několika lety zapojit své příspěvkové organizace a kulturní zařízení do projektu s názvem Den Středočeského kraje. Naše Hornické muzeum tento den pojalo v kontextu s dějinami příbramského hornictví a my tento projekt nazýváme Havířské šprýmování. Takže rád bych všechny posluchače a diváky televize Fonka pozval v pátek 28. října do areálu Ševčínského dolu na Březových horách na tento projekt, který je určen především rodičům s dětmi. Je to o tom, že v těch dávných dobách havíři dobývali na Příbramsku stříbrnou a olověnou rudu a ta práce byla složitá, namáhavá, nebezpečná. No a my se budeme snažit těm nejmenším návštěvníkům tuto havířskou minulost přiblížit trošku neformální podobou, pomocí různých her, ukázek těchto činností a tak dále. Nádvoří Ševčínského dolu se promění v podzemní pracoviště, byť to bude na povrchu, a na několika místech se děti budou moci přenést do role těch dávných havířů. Takže na jednom z těch stanovišť bude stará havířská štreka. Děti si vyzkouší, jaké to bylo prolézat tajuplným podzemím a hledat tu pomínanou stříbrnou rudu. Na odvalu historického dolu Lil, který tady máme z části deponován, budou zkoušet štěstí a za doprovodu našich kurátorů v uvozovkách havířů budou hledat právě to stříbro a olovo. Na dalším stanovišti si vyzkouší, jaké to bylo, když v podzemí havíř hledal cestu, budou hledat, kudy se vlastně havíř dostal pak na povrch. Jinde si budou zkoušet, jaké pracovní nástroje havíři používali a naopak, co mezi ně nepatřilo, co jim tam podsunul zlobivý permoník. A protože si letos připomínáme také 800 let města Příbrami, nabídneme dětem ukázku několika her z té vzdálenější minulosti, které dneska jsou už takřka zapomenuty, takže si budou moci vyzkoušet, jaké to bylo prohánět obruč nebo honit káčů. Pokud bude svítit sluníčko, budou zde i sluneční hodiny, o kterých víme, že na historických snímcích byly součástí budovy dolu Vojtěch. No a kromě toho budou moci návštěvníci samozřejmě zavítat do všech expozic. Všechny expozice zde na Březových horách, to znamená i podzemí, jízdy vláčkem, budou za symbolickou 1 korunu. To též platí o našich pobočkách. A ten program tady v areálu Ševčínského dolu, ten bude probíhat od 10 do 16 hodin a vstupné do areálu Ševčínského dolu bude rovněž symbolická 10 koruna. Takže jsou všichni srdečně zváni. Zdař Bůh. Dámy, slečny, dívky, zůstala vám po zimě kila navíc. Máme pro vás tip, jak se svým tělem správně zacvičit. Lucie, o vás se ví, že sportujete velmi aktivně, si udržujete úžasnou postavu i po dítěti. Řekněte, jakým způsobem omezujete se v jídle nebo v pití? Já si myslím, že třeba mít všeho s mírou. Já hlavně hodně spím, ale docela i hodně jim, ale docela i myslím na to, že prostě v tomhle věku, když už člověk trošku stárne, tak už není všechno úplně zadarmo. Samozřejmě hodně sportuju, ale také občas docházím na procedury, které postavu vyladí a vylepší. Tak chodím sem do ProLine Body. Ano, vy jste tváří vlastně už od počátku tohoto studia. Řekněte, co můžete konkrétně doporučit, co funguje? Tak skvělý je Byline, kryolipolíza, také vakupres na celulitídu, strašně skvěle působí a K2 hiking, to je takový trošku spojení i s tou fyzickou námahou, tak tohle všechno bych doporučila kombinaci. Přijde klientka, která nám řekne, co jí trápí a my se zaměříme na postavu. Uděláme analýzu zdarma, zvážíme, změříme a probereme, co je pro ní výhodný. A můžeme spojit s jídelníčkem a s jakýmkoliv poradenstvím.
krásná letní kolekce riflového sortimentu, trička, halenky, kalhoty, kabelky, tašky, pásky, čepice nebo šortky. To je obchod Pepe Jeans, který sídlí v Příbrami v Hrabákově ulici naproti průmyslové škole. Kvalitní oblečení pro ženy i muže a nyní i s nabídkou spodního prádla značky Calvin Klein. Otevřeno tady mají od pondělí do pátku od 10 do 18 a v sobotu od 10 do 12 hodin. A pro všechny zákazníky velký letní bonus, sleva 25% na všechno zboží. Pepe Jeans v Hrabákově ulici v Příbrami, to je kvalita, krása a radost při každém nákupu. Non-stop Sport Bar Ticket v Křižáku, 7 velkoplošných obrazovek, O2 TV program, klimatizované prostředí, pivo Staropramen a Kozel 11. Non-stop nabídka jídel, jako je smažák nebo pečené vepřové koleno. Každý první víkend v měsíci ve Sport Baru Ticket v Křižáku hraje Oldies, ale střídají se tady i různé kapely. V blízké době zde bude i pořad Na stojáka s Lukášem Pavláskem a Ester Kočičkovou. Sport Bar Ticket v Křižáku je zčásti nekuřácký a přístupný hostům v jakékoliv denní nebo noční době. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová anebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.